Ne, ty vej, to je pole, ty vej, blázni. Jako, no jsi jediný, jako... Ty vidíš ten pufet, ale pro to, ale ty mě vidíš, jak tady stojím, nebo? Jo, vidím tě. Tak já už jsem jako na cestě, jako opravdu vyježdění, prostě cestě, která vede doprava, doleva, a to doleva vede do cíl cestě, no. A vy si chcete vrátit na tu hlavní, jo, to jsem tam jako hledně uvidět, jo. Ale není to na mě, jako, to je spíš na Štěpánovi, to pro něj je to hrozný, jo. Dobrý, tak já se otáčím, tak já nevím, jestli to dáme. Tak já se otáčím, jo, hodím se.